já jsem Natka. Ahoj, já jsem Kája. Ahoj, já jsem Natka. Ahoj, já jsem Kája. Ještě ne. Musíme ještě běžet. Já jsem Natka. Ahoj, já jsem Kája. Ahoj, já jsem Aďa. A dohromady jsme Světovaná trojka. Jsme teda trošičku udejchaný. Protože jsme utekli. Je to taky tichý videj. Protože nás někdo sledoval. Jsme rychle utekli. To nejste vidět vůbec. To nevadí. A ten speciál vydáš? Nevím, jak chcete. A chceme poděkovat za jeden subs. Já to jsme říkali. Sice to není moc, ale to je jedno. Díky moc. A ještě jednou do komentářů nám napište nějaký úkol. Prosím. Ten jeden odběratel, co naše odebírá. No, bychom moc rádi. Že jo, Kájo? Právě jdeme kam? Větnamcům. Do krámu. Máme money. No, to jsem si zase zapomněla. Money. Jenom 20 korun. Money. Juicy gummy. Money. Už se těším, až budeme vydělávat prašle na YouTube. Až na si to budeme moci rozdělit. Ne. No já se. Kvůli tomu na ty nenatáčíme. Neboj. Teďka kvůli peněz. Ale jo, to Natáčíme bude kvůli- super. Ale Kájo, pokud toho vůbec dosáhne. Ale já nechci Ale ne. peníze od YouTube, mně to přijde takový jako, že Mně to přijde Pro takový zábavu, jako- nefér. mně to Jo, přijde no. pro zábavu, to, že točím. No, Teď si představte, YouTube button. Jo, hele, a to by se... ale to by bylo dobré. Ale to asi nedosáhneme. To ne, hele. Kolik je ten normální? 100 000, potom je za milion a potom myslím, že za 3 miliony. Je oranžový, nebo ne, nevím. A ještě- Zlatý, tam to by byla bronzová. No tak potom a ještě myslím, že jeden. Diamantový. To bychom měli někdy dosáhnout. No to nevím. Ale Já musíme musíme za ty Kdyby- 3 roky to jako dosáhnout aspoň 10 odběratelů. nic se nestalo, nic se Za ty 3 nestalo. roky fakt musíme, jako protože... Počkej, tady jsou ty. Měli bychom Protože mnohem potom víc odejdeme odběratelů, kdyby o ze tom- střední a už se nebudeme vídat. No právě. No, v podstatě viděli, kdyby jsme měli, on tady co nám říká, tak jo, teď to je takový kecací, že jo. Jo, kecací vlog. Prší tady takhle, takže pokud něco, nějaký mlhy, nebo na té obrazovce vidíte, tak se omlouváme. Kdyby naše třída věděla o našem YouTube kanále, tak bychom hnedka měli víc odběratelů. To jo, já jsem měla jednoho, když jsem natáčela. No a potom jsem najednou jich měla asi 10. Ale kdybychom jich dosáhli 10, Ale já Tak to nechci, by aby bylo- to viděla naše třída. No právě. citron. Nátka. Ale nejlepší na tom je to, že v podstatě, tak když to nebude vědět naše třída, tak v podstatě bychom měli odběratele od úplně jiných lidí. No právě proto jsem to chtěla. A hustý je, že už na jednom videu, myslím, že na tom našem prvním videu, máme, myslím, že už 20 něco zhlédnutí. Jo, ale to by bylo super. Já se strašně těším, až budeme mít 10 odběratelů, protože Bude prostě je to Nebo- super. A nebo až budeme mít 2. To bude Jo, ale jakože... na to, že Musíme jsme víc zpětovaní- natáčet ty videa, aby jsme Na to, že měli jsme prostě- zpětovaná trojka, to znamená trošičku pro začátek trapnější videa. Aby jsem tady nehodila držku. Ach jo, aby si nemysleli, jako, že to, Musíme... jak tam nejseš vidět ty, ani Áďa, aby si nemysleli, jako, že jsi velitelka toho týmu, ty lidi. No to byste tam byli vidět všichni. Akorát, že to nejde. To bych chtěla asi vidět. Víte, co je, ty to neříkají, vrcholem hygieny? Ne? Když si myjete ruce v rukavicích, aby vám je voda nezašpinila. Perna. A to je fakt šel pes a byl to pes. Nekecej. Tady mi se bude retardovaná sestřenice číslo 2. No. Tady to je číslo 1. Kajuška. Právě. Takže, kdybychom natáčeli hodně ty videa, Mrznou mi ruce. tak bychom dosáhli hodně odběratelů, protože třeba Áďa teď těch videí tam má asi 100. No.
teď ty odběratelé najednou to přibrali. To jo. Ale víte co je hustý? Kdybychom jim řekli o našich dalších kanálech. Třeba jo. No, Tak já jo, nevím, nebo ne? Já nevím. Já asi ne. Já, Tak já ne. taky ne. Já taky Ale ne. kdyby to Jo, bylo... já jsem Cedule TV. Oni svítí lampy. Oni svítí lampy. Teď se jde do obchodu. Takže papa. Ona si nic nekoupila. To je taky jednoduchý. Tak jdeme. Já nevím. To taky ne. Já taky ne. Momentálně jsme byli v krámě. Až si sebou vezmu peníze, tak si koupím ty omylánky, co tam jsou. Mandali. Šatník, a to mě strašně baví. Co tebe baví? Co? Jo, zvířata. Už to má 6 minut. 6 minut. A je 11:34. Máme hodinu volna a potom těla. No. A my s Kátou máme spát. Orvi si kus. Ne? Takový ti stačí. Určitě. To jo. No jo. Natáčej. Jasně. Já vím. Můžu natáčet teď ty. Oh. La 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 la. Moc. Mňam, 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 mňam. Mňam, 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 mňam. Díky, Áďo. Ne. Já nevím, máš tak dlouhý ruce, abych zabrala i Áďu. Ne. Jo, hele, teď už jsme tam všichni. Skoro. Nelobíme mě. Neboj. Nech mě. Už mě bolí ruka. Tak to přidej dál směrem tam. A když tak ten jeden odběratel, tak nám můžete, prosím, nám se do dokumentáru, kdo to je, že jo? Tak Áďa tam není vidět. Je to fajn. Až přijdu domů, tak tam zkusím dát obě videa. To by bylo dobrý. A jak se budou jmenovat? Tak jeden bude poděkování nebo speciál. Asi Speciál. Jo, poděkování. A tady to bude... Vlog. Tak jo. Vlogíte? To je dobrý. Víte, co jsme měli dneska k obědu? Hádejte. Máte na to 3 sekundy. 1, 2, Dva, 3. Bravorák. Tudle, nudle, nevyhrali jste iPhone. Hele, chápete to. Já tady jdu a taková obříka ti tam vítám na můj krásnou čepici. Ať ty tam vůbec nechci vidět. Jo, teď už je. Já jsem moc malá. Hned je od nejmenšího po nejmenší. A jo. Tady máš ten čáček. Tam 40 něco. Já 153. Já 160. Máš vyrostla o 10 cm. To se jedna paní dívala, že to je prý hodně. Oh. Hej, tady. Dáš mi tady rozbitý to bylo. No. Tam byla vždy škola. No. Takhle. A oni tvrdí, že Je to lepší. Já možná můj taťka. Už mě bolí ruka. Holky, Já jsem chtěla říct kluci. On můj taťka. Tam s nějakýma ještě klukama, s kámošema, zase koupili nějakýmu panu učitelovi auto ve stromě. Jo, to velký pán dal učitelovi mezi 2 břízy auta a už nevycoval, tak šel pěšky domů. A už jsem maknul a nedával poznámky. Co budeme říkat? Já nevím. To ještě s nějakým? Už to není policie. No asi jo. Napište nám, jak se Prý s máte. klukama. Oh. Tady tam Adě není vidět. Jo, Aďa už všechno vidět. Napište divný. Mokrá. Protože říkáme, napište nám, když máme zatím jednu odběru. Napiš nám, jak se máš? To nás potěší.
Dobrý den. Počkat. Počkat, to si To je děláte hrozně- prča. Doufám, že se ne. Já vám povím takový příběh, co se nám stalo, jakože s Kajou jdeme prostě normálně, když tady Áďa nebyla, že jo, jí byl taky předtím ten den, ne? Jo, asi jo. No, tak jsme šli a kopali jsme s flaškou a tady všude jako byly psí výkaly. No, a já jsem jakože do toho normálně šlápla, že jo, úplně. A potom jsme přišli do školy a najednou jsem šla jakože, že to něco smrdí. No a šli jsme do, jakože na záchod, kde má škola záchody. No a tak jsme tam šli a najednou prostě jsem byl celý špinavý, strašně to tam smrdělo. No pověš sama, Kaja, co všechno. No na prkínku tam byly přilepený mouchy, nebo co to tam bylo. A nebo z mý boty věci, což si myslím teda. My jsme tam drhli boty a teď jsme šli jako že potom ven, tam jsme je opláchli, dali jsme tam mydlo a furt jsme to jako drhli a furt to smrdělo. A potom jsme to Tak navonili. teď jsme šli pryč a teď tam šli jiný děti a teď fuj, to tam páchne. Teď jsme se zeptali všech, jestli nemají voňavku, a to už nám vypůjčil, no. Jo, takže díky Matouši. Počkej, teď on ani neví, že máme ten kanál, že ano, tak No to nevadí, hej. tak díky. Stejně. Nechce někdo natáčet teď? Áďa. Jo. Ale víte, co je divné? Víš, jak si to můžeš dát takhle, jestli chceš. Okay. A já se bojím, ale aby jsem ti ten mobil nepustil. Já to radši udělám takhle. No, prostě. Tak, už tam jsem vidět, počkej. Už tam jsem vidět. Skoro. Vidíš? Čepice. No, krása. No, já už jsem zapomněla, co jsme chtěli říct. Počkej, kolik to má minut? 11. 11. Hele, neukončíme to už radši. Asi jo, hele. Čau. Hele, okay. My můžeme někde natočit pokračování. No a to, víte, co by mě zajímalo? Jestli to jde dát na YouTube přes svůj mobil přes 15 minut. Přes můj. Nevíš? To by jsem tam musela dát souhlasit. Já už jsem zapomněla, jak to dala. Ale Mně to nejde. to jde jedině přes počítač dát. Já když Takže- to tam dám, takhle neukončíme to. Tak jo. Tak no, počkej, já vás to vyvlíknu. Takže to by bylo pro Tohle Kájo, je pojď sem. všechno. Mějte se hezky A a čau! a Trojka. já koukám úplně do blba. Šilhám jedním okem. To jsem má... Já jsem má spadla do té díry. No tak už ahoj.